Stárnutí. Všichni to slovo známe, ale co když se na něj podíváme úplně jinak? Co kdybychom zjistili, že naše tělo vlastně nemá jen jeden jediný věk? Dneska se podíváme na nástroj, který slibuje právě to, takovou podrobnou mapu našeho vnitřního zdraví. Tak, schválně. Kolik je komu let? Zdá se to jako jednoduchá otázka, že? No, odpověď je ale o dost složitější. To číslo, co máme v občance, je jedna věc. Ale co když naše srdce, játra nebo mozek mají úplně jiné datum narození? A přesně o tom to je. Stárnutí prostě není nějaký jednolitý proces, který běží všude stejně. Spíš si to představte jako takovou mozaiku. Zatímco plíce mohou být ve skvělé formě, tak třeba játra stárnou o dost rychleji. A právě proto je pohled jen na kalendářní věk vlastně docela zavádějící. Musíme se podívat hlouběji. Tohle všechno ale není jen nějaká teorie nebo dohadování. Pojďme se teď podívat na ten vědecký průlom, který za tím vším stojí. Tady se nebavíme o pocitech, ale o tvrdých datech z předních světových institucí. Všechno to odstartovala jedna přelomová studie ze Stanfordské univerzity. Vědci tam přišli na to, že naše orgány při své práci uvolňují do krve specifické proteiny. A právě díky analýze těchto proteinů dokážou, skoro jako nějací detektivové, určit skutečný biologický věk každého jednotlivého orgánu. A teď pozor, protože tohle číslo je docela síla. Podle té studie má každý pátý zdravý člověk nad 50 let minimálně jeden orgán, který stárne nebezpečně rychleji než zbytek těla. To znamená, že se to netýká jen nějaké malé skupinky lidí. Může to být soused, kolega v práci, kdokoliv z nás. A tady je ten klíčový bod od vedoucího celé studie. Nejde totiž jen o nějaké zajímavé číslo pro zvědavost. Biologický věk orgánů je přímo spojený s rizikem budoucích nemocí. Třeba zrychlené stárnutí srdce znamenalo 2,5krát vyšší riziko srdečního selhání. Vědecké objevy jsou samozřejmě fascinující, ale co z toho máme v běžném životě, že? Jak se tahle revoluční myšlenka vlastně proměnila v praktický nástroj, který může využít kdokoliv z nás? Tenhle nástroj se jmenuje OrganAge. A co to vlastně je? Úplně zjednodušeně řečeno, je to digitální zpráva, která vezme výsledky úplně standardního krevního testu a pomocí umělé inteligence z nich vypočítá odhad biologického věku různých systémů v těle. Víte, k čemu by byla spousta dat, kterým by nikdo nerozuměl? Proto je tenhle report navržený pro lidi, ne pro vědce. Ukáže naprosto srozumitelné skóre, dá konkrétní doporučení, co dělat dál a hlavně umožní sledovat pokrok v čase. Takže je vidět, jestli to úsilí má smysl. Možná si teď někdo říká, že to musí být strašně složité, ale opak je pravdou. Celý proces je neuvěřitelně jednoduchý. Objedná se to online z pohodlí domova, pak se zajde na úplně běžný odběr krve a za pár dní přijde do e-mailu kompletní digitální zpráva. Žádné složité procedury. A jen aby byla jasná ta vědecká důvěryhodnost, celá metoda je postavená na patentované technologii, která vzešla z Buck Institute. To je jeden z největších a nejprestižnějších výzkumných ústavů na světě, co se zaměřují právě na stárnutí. Dobře, takže máme v ruce výsledky. A co teď? Je důležité si je nepředstavovat jako nějaké vysvědčení, ale spíš jako osobní mapu zdraví. Mapu, která ukáže tu nejlepší cestu vpřed. A přesně takhle ta mapa vypadá. Na první pohled je vidět věk 10 klíčových systémů v těle. Některá čísla ukazují, kde tělo exceluje, zatímco jiná zase jemně upozorní na oblasti, které si zaslouží víc péče. Okamžitě je tak jasné, kde by se mělo začít. A tohle je, řekl bych, naprosto klíčová myšlenka. Cílem totiž není nikoho vyděsit. Cílem je poskytnout jasný přehled o tom, které oblasti si zaslouží naši pozornost. Je to prostě nástroj, který pomáhá zaměřit energii tam, kde to má největší smysl. A co je na tom možná nejlepší? Ten report člověka nenechá na holičkách. Neřekne jen, tady je problém, poraď si. Naopak, poskytne konkrétní 90denní plán, takové vodítko, které krok za krokem provede změnami, jež jsou potřeba ke zlepšení. A jen se podívejte na ten rozsah. Nejde jen o srdce nebo játra, tahle analýza pokrývá 10 klíčových systémů, od oběhového přes metabolický až po nervový a dokonce i mentální zdraví. Je to fakt komplexní pohled na celé tělo. Teď se asi nabízí otázka. Funguje to doopravdy? Může cílená změna životního stylu založená na těchto datech skutečně něco změnit?
Odpověď nám dala jedna velmi zajímavá pilotní studie. Důkaz přišel z hodně prestižního prostředí. V rámci mezinárodní soutěže X-Prize Healthspan proběhla v Česku pilotní studie. Skupina seniorů dostala do rukou své mapy a na jejich základě pak prošla 2měsíčním programem ušitým na míru. A co se stalo? Ty výsledky byly, jednodušně ohromující. Podívejte se na ten graf. Za pouhé 2 měsíce si účastníci v průměru omladili trávicí systém o víc než 5,5 roku a metabolický systém o skoro 4,5 roku a celkově jejich tělo biologicky omládlo o téměř 3 roky. To je neuvěřitelný důkaz, že změna je možná a je měřitelná. A co to znamená pro nás všechny? Že máme v rukou obrovskou moc. Cílené změny v životním stylu, které se řídí přesnými daty, prostě a jednoduše fungují. Není to jen o tom, že se cítíme lépe. Je to o prokazatelném, měřitelném omlazení našeho těla. A tak se vracíme na úplný začátek, k té otázce skutečného věku. Dnes už víme, že odpověď není jen jedno číslo, je to celá mapa. Mapa, která nám dává moc převzít kontrolu nad vlastním stárnutím. A závěrečná otázka tedy zní, kdyby měl člověk tuhle mapu v ruce, kterou cestou by se vydal jako první?